První určím vlastně, jak lyže budou vypadat, proč tak budou vypadat a jaký řady, dejme tomu, budeme mít v nabídce. A na to designér vlastně udělá design, aby navazoval z jedny řady na druhou, aby ty lyže byly rozdílné, ale zároveň, aby k sobě pasovali, jako celá naše nabídka, aby bylo zřetelné od začátku, že to je prostě Lusty. My tím, že lyže vyrábíme, tak umíme vyrobit i lyže s vlastním designem zákazníka. Ten design nám zákazník musí dodat, takže musí ho někde nechat zpracovat. To znamená, buď si ho zpracuje sám, že umí v nějakým grafickým programu, a nebo musí oslovit nějakého designéra. My děláme všechny lyže s dřevěným jádrem, všechny. A používáme na to zhruba 3 nebo 4 druhy dřeva. A jeden z těch materiálů je vlastně ta jednosměrná překližka. Jo, to znamená, že všechny vrstvy v té překližce jsou jedním směrem. Jednosměrná překližka má význam v tom, že v podstatě všechny vady toho dřeva nebo případně jakýkoliv nerovnosti, hustota, cokoliv, tak vlastně se eliminuje tím, že potom v té lyži je to vlastně po 2 mm dýhách slepený k sobě. No, my používáme jednak tu smrkovou překližku, o který jsem teď mluvil, jednak buk, jasan a pavlony. Pavlony je lehký dřevo na úrovni balzy zhruba. A pak se musí vyrobit všechny ostatní materiály do lyže, to znamená skluznice, naohýbat hrany, všechny nosné vrstvy, to znamená lamináty, titanaly, karbony, natisknout vrchní folie a všechny materiály připravit do tvaru, který je potřebný na tu výrobu, na to lepení. Ten materiál člověk slepí, dá ho do lisu, kdy při nějaké teplotě kolem 120 stupňů, zhruba 4 hodiny, ta lyže se peče, pak se musí vychladit, aby se vůbec dala vzít znova do ruky, a potom ta lyže jde dál na ořezávání a broušení. Mezitím je nějaká technologická přestávka, kdy po tom nalepení zhruba 24 hodin necháváme tu lyži odstát, aby všechny ty materiály mohly dotvrdnout a prostě aby ta lyže byla připravena na ten další proces. Ořezávání, kdy vlastně všechny přesahy ty lyže se musí oříznout, a tak to oříznutá lyže jde pak na broušení. A tam pak vlastně první broušení probíhá ručně, kdy ten člověk vidí, co brousí, a ty různě velké přesahy nebo nedokonalosti v tom ořezu, tak on vlastně ručně obrousí. No a poslední finální broušení je na automatech, a tam už se ta lyže prostě dá, naprogramuje se, a zhruba ve 3 cyklech, kdy je první je nejhrubší, další krok je jemnější broušení, a to finálové broušení už je s konečnou strukturou, s navuhlováním hran z boku i ze spoda, a tím vlastně ta lyže je kompletně hotová. Potom my ještě ty lyže ručně voskujeme, byť ten automat má nějakou voskovačku, tak stejně ještě je na konci ručně voskujeme. No, my používáme vázání od italské firmy Vist, jenom máme ho obrandovaný na značku Lusty, a máme vlastně nějaký CNC stroj, kterým vrtáme do těch lyží ty otvory, jo, nevrtáme to ručně. Ale je samozřejmě možný ty lyže od nás koupit buď bez montáže, že si na to můžete namontovat jakýkoliv svoje vázání, a nebo si to nechat tady prostě přidělat. Klasická lyže vždycky měla kember, to znamená, že lyže byly vlastně napružený, a v podstatě teprve, když se člověk na ní postavil, tak ji dorovnal a teprve za jízdy prohnul na druhou stranu. Dneska se používá ten kember většinou v kombinaci s nějakým rockerem ve špičce. Ten rocker trošku usnadňuje lyžování. Je to o tom, že ta lyže se chová na začátku jako kratší, protože má přizvedlou špičku, a teprve při zatáčce, kdy já celou tu lyži prohnu, tak v podstatě ta lyže se prohne a dožene i to předohnutí špičky, ten rocker, a pak už člověk zatáčku jede vlastně po celých lyži. Takže je to spíš takový zjednodušení lyžování. Jsou pak samozřejmě disciplíny, kde ten rocker má velkou logiku, to je freeridový lyže, kdy jedete v Prašanu prostě, a to najíždění na sníh díky tomu rockeru je daleko, daleko snazší.